Vidíte u dalšího dílu Hearthstoneu. Zkoušíme si ještě jeden Tavern Brawl. S druidem tentokrát. A Wild Road opravdu rád vidím. Protože tyhle ty souboje jsou o maně. O efektivním využití. Škoda, že nejedem druhý. To by bylo naprosto ideální, kdybychom jeli jako druhý. Teďka bohužel získáme trochu sklus. Zvlášť pokud soupeři přijdou v karty, který bude moct rovnou zahrát. Ale Wild Growth snad nám umožní se zase vrátit. Dobrý, nic nezahrál na plochu, to je dobrý. Tak. Teď budeme mít 4 krystaly many. Budeme moc odevřít po portáli, nebo jen odevřít a zahrát ho. Budeme nám získávat iniciativu. To je v pořádku. No, to je horší, no. Kdo ví, co člověk dostane nakonec. No sakra. Tak myslím, že to prohrajeme i přes ten Wild Growth. Krvaš. No, ale jsme měli s papnálem docela štěstí. To je banán. Je oni možná to rozšířili nějakým nedávným peči, co všechno může vylíst z portálu. V portálech. No, tak nás předjíždí, to vypadá jako prohra. Musí mít takovýhle zatracený štěstí. Já to nemůžu hrát. Protože mi to zdraží všechny ostatní. Aspoň tohle, že se tam může zahrát. Může hrát příští kolo v opačném pořadí. Tak uvidíme, jestli se nám podaří se vrátit. Tak. Podíváme se, co všechno ostatní se může vylíhnout. Nic. To je trochu rizikový. Třeba bychom nějaký obránce. Ha. Zajímavé. Počet karet na jeho straně mém čert. Raudár Whispers. Hrajeme takhle. To mě netěší. Nedá se nic dělat. Nechci, aby si vytáhl ještě další kartu, i když nevím, jestli by to byla pohroma nebo ne. Jo, to kolik toho teďka vysadí na plochu, v tom záleží náš úspěch. Když vysadí jednu věc, která bude mít 4 body života, tak to zvládne. Pokud vysadí víc věcí, tak to bude špatný. Okay, to je v pořádku. Ne, moc příjemný, no to se ještě pořád dá snést. 8 bodů. To je smutný, já musím si obrat. No, to je vyloženě špatný. Musím si obrat 6. To je vážně nejtěžší. Drak, fajn. Když přežije tenhle,
zdraží mi to o 3 na 8. Když nepřežije, tak nepřežije. Tak to nebudu mít zdražený. No, plus 3, minus 3, stojí standardní cenu. To je škoda. Ale pořád se to ještě dá snést. Normu je OK. Myslím, že no, normu nebude mít radost. Mass of Nature. Ne, pojedeme standardním plánem. Měl by tak to zabíjet. Oddánost dormu. Stihli jsme to podle původního plánu. Teď ještě obětovat mercenáriu. Voldák. Yes, on nás chce zabít. Hledá karty. No, jako 7 bodů života není příjemné. Greycrab. Na tom náš mercenáři neumře. To máme všechno stejně drahý. Jako to bylo původně. Jako měl bych ho zabít rychle, jo. Nechci si vybírat žádný další bod. Stejně to bude asi příští kole, ten konec, ne? Mělo bychom to zvládnout. Tak pokusím se ještě na ten portál, jestli opravdu se tam teď budou líhnout jiný věci. Bod to už jsme viděli. Nic. Řetkvička tam byla. Ten banán jsem tam neviděl. Bota. Hledá, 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 hledá. Nenachází. Mám výhru nebo nemám? Já nějak nevím. Podíváme se, kolik bodů. Potřebujeme 8. Force of Nature mě vlastně těší, že ji budu muset dát. Se mi vejdou jenom dva stromy na plochu. A štěstí mám ještě jeden bod tady u sebe. No, bylo to vlochu. Ještě jeden potásný hlavní. Nestihli jsme, ale bylo to jen tak tam. Tu zátná zachránil. Tak se uvidíme v dalšího dílu. Mějte se.